Dobré ráno, já zase stávám časně kvůli medicíně a taky, že mě tady zase zbudil kohout, přesně tenhle, ale užívám si východ slunce, nádhera. My jdeme cvičit a vždycky, když cvičíme, tak já pozoruju tuhletu palmu a podívejte se, ona vypadá, jako by byla natřená nebo polepená, ale to je opravdu jako tady sama mění barvu v tom kolínku. A dál to tahne takhle nahoru. A dneska pozor, bude cvičit Kája, protože doktor musel jet někam na letiště. Tak se Kája tady připravuje. Morning. A místní obchod vylepšují den za dnem. Yeah, good morning everybody. Morning. So, our lesson today will be a little bit short. Only 45 minutes, sorry for that. But we have to go for a treatment early. Oh, it's a shame. I know. So, doesn't matter. Let's start with the breathing, as with the doctor. And then we will do a little bit same position like the doctor. And then I get some new for my way, what I'm teaching the lessons, okay? Fine. Let's go. Inhale and exhale. Tak pozor, pozor, my dneska máme první sladkou snídani na přání. Tady Káji udělali palačinky. Tak dneska máme sladké palačinky, první sladká snídaně a podle mě ve středu, tak to rozřízni ty, Kájo, nebo mi to ukáž, je tam podle mě kokosový cukr, no, jo, krása. Jsou plněný kokosovým cukrem a je to vynikající. Co pak to tu dneska máme? Zelený salát, ten štíme, tady to bude žlutá mrkev, tady to vůbec netuším, ale vypadá to velice zajímavě, nějaká omáčka. A rýže. Tak máme tady, vidíme, tohle to je zde. A kdo si všimnul, z čeho tady jsou naběračky? Já hned první den a je to hrozně hezký. Kokos a paprkínko. Dneska tu máme dva různý banány. Tady to je lemon banán a tady to je sugar banán. Sugar banán. Takže uvidíme, jaký je mezi nimi rozdíl. Přátelé, já jsem to zvládla po tady těch silnicích s tady tou hapinou jsem dojela na pláž. Ještě jak dojedu na zpátek, to nikdo neví, ale jsem tady, jupi! Tak to jsou ty tři hapiny, na kterých jsme sem dojeli. Ale super a moře dneska zase krásné. Tak si dáváme za odměnu, jak jsme to zvládli na kolech, ananas tady na pláži. Úplně čerstvoučkej, pán nám ho tady ořezává. Pak nám ho naporcuje mně. Tohle v Česku prostě nezažijete, tohle ovoce sbírané ze stromu. Jo, jabka, hrušky, švestky, ale ananas. Držím. A nakonec jsme dostali, připadne měl naspátek ještě banány, ano, no mňam, jdem si to dát. Sluníčko se schovalo a zvedly se ještě větší vlny, tak tam jsou dva surfaři, tak se podíváme, jak jim to jde. Pro dnešek se loučíme s mořem a nasedáme tady naše hapiny a trošku se bojím. Teď bude provoz. Ještě nakupujeme cestou z pláže tady v obchůdku. Mají tady spoustu různých věcí. Já jsem si vybrala šaty pro mě a pro Aničku. Tak jdeme nakoupit cestou z pláže čaj. Jako dárky, protože
Co byste jiného chtěli přivíst ze Sri Lanky než čaje z Ceylonu? Jedině ceylonský čaj. Mají tady sypaný čaje. And what is Sanasa? Sanasa. Sri Lanka. A ještě nakupujeme nějaký koření, určitě koriander. Aha, já kupuju vanilku a mají tady kokosový med. Dobré ráno, tak máme dneska překvapení, kromě oblíbené zelené polévky. Máme tady nějaký jako muffinek, banán a mango. Jo. A ještě Kaja říkala, že tam nosí nějak něco dalšího, takže to je dneska mimořádně jiná snídaně. A ještě jsou tu nudle, úplně netypický chleba, který tady nebejvá. Kokos pikantní, taková ta omáčka, jestli to je dhál, ani nevím vlastně. Hele, není to dhály, jsou to takový ty brambory v omáčce. A fazole. Tak o chleba jsme se podělili s Kájou a jednoznačná výsledek nic moc, vlastně spíš nic než moc. A ty brambory s omáčkou a fazolema jsou dobrý. A jenom koukejte, že místo pečicího papíru tady stočejí list, naleju do toho těsto a upečou to. No, možná, a není to napařený jenom? Jak to chutná jít, jo? Pečený nebo pařený? Já to takhle... No, je to spíš pečený. I když zase to by ten list byl trošku spálený. Možná to je v páře pečený. Mm-hmm. Nějak. Je to tak chutná, ale je to dobrý teda, mňam. A jaký? Tak ještě textura toho muffina. Je tam lehce cítit zázvor. Řekla bych, že to není pečený, ale nějak pařený. Very, very tasty. It's fantastic. You know problem, this is palm honey. Palm honey je tam. We are just thinking what way are you do that? If it's baking or is it on the steam? Steam. Takže jsme měli pravdu, jsem měla pravdu, je to pařený. It's fantastic. And what meal? Rice flour. Tak to jsem taky poznala, tak jsem šikovná. Začínají procedury a já začínám akupunkturou a čekám na doktora. Ale čeká se mi hezky s tímhle pohledem. A Kája tamhle už je masírovaný. A pak nás čeká ještě šarodára. Znovu to polejvání hlavy olejem a napařování a masáž hlavy a krku. A doktor dneska v bílém už přichází. Tak já mám po další, dneska poslední proceduře a zase tady ten dobrý čaj a palmovej nebo nějaký kokosový cukr. Ten si jenom kousnete kousíček, zapijete tím lahodným čajem. Takový tady srilanský rituál. Tak dneska zase máme zelené banány, tuhle trávu a tuhle trávu. Tak otevírej a budu koukat. Můžeš si to za mnou brát, já si to nadám až po tobě. Tak. Jo, tady máme, to jsou stonky tohoto, mm-hmm. To vypadá. Vypadá to jak fazole. No, ale není to. Jsou to stonky. Tohle jsou banány. Mm-hmm. A poslední. Ty vypadají velmi... Dneska zase úplně jinak udělaný než minule. Minule byly takový žlutý bomáčky. A už jsme měli tyhle zelené banány. Jo, měli. Doufám, že nejsou příliš kořeněné. A co je tohle? Vypadá zajímavě, to je nějaká keglubna. Že? To vypadá zajímavě. A rýže. Ještě jedna rekapitulace. Tohle jsou prosím vás okurky, banány a to jsou ty stonky, ty kytky, co jsem vám tam ukazovala. A tady to už je typický mix toho zeleného. To si teď jde kráva po ulici, něco si tu dá. Tady jsou krávy, úplně svobodní lidi. Naposledy k moři jsme zase dojeli na těch hapinách a musím říct, že teď už jsem se bála o mnohem míň, ale parkujeme dneska tady ve stínu, protože to dneska peče fakt hodně. Tak tady máme rozbalené ložení a já ještě přivolávám v duchu pána, co prodával tyhle ty přehozy, že by se tady mohl objevit. Já jsem totiž dneska vymyslela, že bych si ho koupila, zastílala bych s tím postel a tady z toho pruhu bych ušila dva potahy na polštáře.
No, ale Kája mi ho neprodá, už jsem se ho ptala. Tak já doufám, že se pán tady objeví a koupím si ho taky. Jinak vyšel tady asi na 3300, což je 3x6 je 18, nějakých 215 korun. A je to tady to přeložený, je to dvojitý, jo? To je obrovský hadr. Tak si tak ležím pod palmama. A to moře. Ale mi líto, že je to dneska naposledy. Noch einmal. To dáš. Jo. No, ale cítil jsi, že to tam je kousek. Tak ještě jednou. Tak. Jedem. Jo! Super! A Kája a Hvězda. Hvězda Kája! Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jupi! Jsme naposledy u moře a budeme mít to štěstí, že zažijeme západ slunce. Sice potom na kole už pojedeme za tmy, ale co se dá dělat? Západ slunce tady bude poprvý ho uvidíme. A nejsme tu sami na západ slunce, tady přišlo snad nejvíc lidí, co jsme tady zažili. Tak slunce už opravdu zapadá a my tlačíme chvilku kola po pláži a pak vzhůru do ruchu velkoměsta. Teda to není nějaký velkoměsto, ale ten provoz tu je. Dobré poslední ráno ze Srí Lanky. Poslouchejte, jak vy ptáci se snaží. No a já jdu cvičit, taky poslední cvičení. Dneska jdu naposledy a mě je to hrozně líto, protože se mi nechce domů. A poslední cvičení opět v plném počtu. Harvě vědná. Root chakra, ishak chakra, solar plexus chakra, heart chakra, thyroid chakra, third eye chakra, crown chakra. Thank you. Mr. Manual, treat your wife very well, not maybe. When one day women are getting tiger woman, we have no life. So dear, therefore we have to treat heart and brain. Right? Leg is together. Hand is Anjali Mudra. Get the breathing. Dobré ráno, madam. Ještě jsem vám slíbila, že vám ukážu tady tu místní zahrádku. A protože je poslední den, tak už víc šancí nebude. Tak já se jdu podívat do místní zahrádky. Tak tady vlastně pěstují si hodně věcí, které potom používají na vaření. Neptejte se mě, co je. Tady třeba petržel poznám, že jo. Normální evropská petržel. Ale nikdy jsem ji neviděla v jídle. No, tady mají něco dalšího. Fazolky, ty míváme. Tady nějaký, nevím, papričky s
speciální. Tamhle taky to nevím, to taky možná nějaký druh fazolí. No, prostě si tu pěstují. Tady to míváme v jídle. Nevím, co to je. Tady. Taky něco, to jsme taky měli v jídle. Tyhle ty divný fazole. Tady nějaký kedlubny, ty míváme často v jídle, nebo zelí, ve spíš zelí. Tady jsou, z těchto listů podle mě taky vařej. Ty jsem tam viděla. No, tamhle nějaký zase chili papričky, rajčata. Těch teda moc nemýváme v jídle, ale vidět, že jim ty rajčata tady zrovna dvakrát nejdou. Ale jako nějaký tu jsou. Jo, rajčata. Tamhle jsou nějaký takový divný věci. Tohle taky nevím, taky možná jíme. No, tak když už jsem tady k tomu tudy, tady jsou asi nějaký papriky. No, prostě něco si tu pěstujou. Banány, možná vlastní. A vidíte, že ořechový ořechy využívají i jako tady ochranu mulč. Tady to taky nevím, co je, ale nejspíš je to taky jídlo, protože toho je tady docela hodně. No, takže tohle to je bylinková zahrádka našeho rezortu. Petržel mě překvapila, protože jsem jí chuťově necítila, nebo mají jinou chuť, jí petržel. Máme se nějaký fazolky. Takže to je všechno z našeho rezortu. Nevím, jestli už jsem vám ukazovala, že k našemu pokojíku vedou i takovýhle točitý schody, ale já nerada po nich chodím, radši chodím po těch hlavních. Tak máme rejžičku, cibulku, kokosový mlíko, cizrnu a dál. A samozřejmě zelenou polívku. Tak Kájo, naposledy zelenou. Tady se staví úplně nový dům na vodě. Opravdu se Kájo staví, tady od začátku říkala Eva, to není repas. To staví. A oni tam jezdí takhle na té loďce a tady si děláme srandu, že komise jede a nejhubenější a nejstarší padluje. Máme ještě speciální sladkou snídaní a jsou to nějaký nudle, do kterých je zamotaný kokosový cukr nejspíš a ovocíčko. Poslední procedury, dneska masáž hlavy, ramen. Pak máme akupunkturu, což tady každý den, ale hlavně nás dneska čeká peeling a koupel bylina. Tak na to se těším, to jsme neměli a to je prej na za odměnu při odjezdu. Tak takhle vypadám po celotělovým peelingu zamasírovaným. A tady se chystá koupel, nebo spíš mě budou tím polejvat s bylinkami. Pod dračí tělem, hlavou. A po očistě ještě masáž obličeje. Prostě takhle si nás tady hýčkají. I naposled, i poslední den, i třeba odletem. U našeho apartmánu probíhá sklizeň kokosu. Jeden je nahoře a hází je dolů na ostatní. Ne, k ostatním. Jo, on to tam seká nějakou mačetou. Ho vidím. Poslední oběd, tak je tady zase ten zelený, to žlutý, to kurkuma, tu dhál a rýže. Poslední ovoce, ovocný talířek na Srí Lance. Máme tady poslední den, tak dostáváme tady srdíčko. This and this. Please, yes. For everyone. Normal, open the packet, one small teaspoon food, 10 minutes mix, drink twice a day, then is... No a doktor nám ještě dal takové nějaké jako rozřešení, hlavně tam máme, co všechno můžeme jíst, co tak jako na půl, co vůbec bychom neměli jíst. Já jsem ráda, že nemůžu jíst žádný maso téměř. I podle ajurvédy moje typově a podle mého pulzu a očí jsem vyšla, že maximálně, kdybych chtěla jíst maso,
tak si můžu dát tuňáka. A já asi nechci. No, ale jinak říkal mi to stejný, co na začátku, že když budu dál pokračovat se svojí hlavou takhle dobrou, tak jsem na dobré cestě. No a musím se ještě čistit krev, takže jsem ještě dostala domů nějaký přírodní bobule a chce pan doktor poslat nový krevní obraz, na který jdu 20. února a tvrdí, že určitě tam bude posun. To já jsem zvědavá moc. Tak nedá se nic dělat. Musíme fakt balit. Za hodinu jdem na letiště. Jsme přemýšleli i jak jet. Tak já jsem se rozhodla, že půjdu v tílku, v té krátké sukni. V baťohu budu mít rukávník a v mikinu a na letišti si až vemu, než poletíme, silonky. Mám kompresní kvůli nohám. No a letím v těch mojich barefootek. A jinak celou dobu jsem tady chodila opravdu jenom v žabkách. Takže zbytečně jsem tahla další dvoje boty po učení. Tak odjíždíme už opravdu. Kájo, nebrť, mě se chce taky brečet. Já se utírám pot. Ale vypadá to, jak když plačeš. Tak odjíždíme na letiště. A včera jsme se dověděli, a to je docela zajímavá informace, představte si, že ta dálnice na letiště, která nám teď zkrátí cestu třeba po 2 hodiny, byla postavena až během koronaviru, kdy to tady všechno zavřeli a měli čas stavět dálnici. Takže pokud pojedete na Sri Lanku po delší době, tak budete překvapeni, že je tu dálnice z letiště s Kolumbasem dolů na jih. Tak. A my jedeme, no. Co se dá dělat? Do teplíčka, my jedeme do hrozný zimy. Tak jo, mějte se krásně a tohle je úplně poslední pozdrav ze Sri Lanky. Kájo, zamávej. Ahoj, čau. Ještě vyzvedáváme tady někoho na letiště a tady je náš doktor a jeho synek. Hello. Čekáme na check-in. Tak už jsme odbaveni, všechno zařízený a máme dost času si tady courat po letišti. A i v duty free shopech na letišti seženete ještě spousta čajů a mají to tady takhle krásně udělané. Tak tohle je masala. By mě zajímalo, co je všech palačinka. Tak my jsme šťastně přistali ve Vídni, naše kufry to přežily a musím říct, že tady ta vychytávka, že si sebou vezmete tu malou folii, kterou mají v makru, je super. Ušetříte každý 15 euro za balící službu
A my jsme pak zbytek té folie ještě nechali ostatním Čechům na Sri Lance. Takže tak, takže jsme doma. Je 6 hodin 15 minut a je plus asi 7 stupňů, hlásili, to není tak hrozný, jak jsme čekali, že přijedeme do mrazu. A my teď jdeme před letiště a přijede pro nás za chvíli partner Káji. A pojedeme do Budějic. Takže tak, takže tímto úplně končím naši expedici Sri Lanka 2023. Tak jsem doma, zapínám topení, protože je tady zima. Ale venku je docela 6,2, nebyly to mrazy. A jdu spát. Aspoň chvíli. Tomhle takhle to se prostě nenaspíte. Ještě jsme se vraceli vlastně proti času 4,5 hodiny, takže trošku to jdu dospat. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.